kradli po léta, nezdvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Demokracie zavládla, zpívá nám Gott i Walda. Zmaštíme soju bez sádla, u strejdy McDonalda. Král Václav jedna parta je, se šmelinářským šmejdem. Pod střechou jedné parta je, se u koryta sejdem. Šmelinářským šmejdem, pod střechou jedné partaje se u koryta sejdem. Demokracie dozrává do žaludečních řadů, bez poctivosti, bez práva a hlavně bez ohledu. A je to mýlka soukromá, snad z optického klamu, místo srdce přichomá a místo duše klamu. A je to mýlka soukromá, snad z optického klamu, že místo srdce přichomá a místo mozku klamu. Já bych nyní přivítal na pódiu Davida Seiberta z iniciativy Vyměňte politiku. Vyměňte politiky. Politiky, samozřejmě. Dobré ráno, přátelé! Naše iniciativa Vyměňte politiky dokázala dát dohromady více než 100 000 lidí, kterým záleží na politické kultuře v této zemi. V posledních dnech nám ale dali politici ČSSD a ODS najevo, že pohrdají základními hodnotami demokracie. Připravili na nás voliče podvody, byť v mezích zákona. Podvod první. Rozdělení Prahy na 7 volebních obvodů znamenalo, že se do zastupitelstva nedostala některá uskupení, i když překročila 5% hranici. Pokud by k tomuto rozdělení na volební obvody nedošlo, velká koalice by vůbec nemohla vzniknout. Vše je prý v mezích zákona, tvrdí nám Městský soud v Praze. Podvod druhý. Voličům byly představeny během volební kampaně nové tváře. Slibovalo se, že je se starými strukturami konec. A co se stalo po volbách? Lídrovi ODS dali jednoznačně najevo, že personální obměna nepřipadá v úvahu. A že nejlepší bude koalice s těmi, kdo společně tahají za jeden korupční provaz. Fuj! Hanba! Svoboda! Hanba! Svoboda! Hanba! Svoboda! Hanba! Pane senátore, co vás přivádí na tu demonstraci? Požadujeme opatření, které povedou k transparentnosti veřejných zakázek. Která se tady děje v Praze, tak tady nemůžeme být. Zajímavé je, že to, co se děje na magistrátu, se tmavomodrým děje i co vás přivedlo na tuto demonstraci dnes? To, co se tady děje, tato to bezpráví a tyhle ty kuplířský handle. Tak jsem ráda, že je tu pár mladých, který na to záleží, co bude a nebude v Praze. Co přivádí každýho nespokojenost se situací, která je, je to strašný, to je výsměch lidem. Nad ránem se rozhodne spojí, vlastně vyjádří se to, že strana ODS a sociální demokracie v 90% má stejný program. Potom se ptám, proč ty strany jsou rozdělený, proč nejsou jedna strana, když tu jsou teda 90% stejný. Milí přátelé, až se tam dneska budou psát novinář, jak jsme se tu sešli, budou říkat, byla to demonstrace a budou mít pravdu, ale ne celou. Protože strašně důležitý je, proč jsme se tady sešli.
když skončily volby a začalo jednání o koalici, tak jsme si najednou uvědomili, že jsme volili někoho, kdo postrádá elementární slušnost. To, co vyžadujeme od sebe, od svých dětí, to tam najednou nevidíme. Zjistili jsme, že ti, kteří se tam díky našim hlasům dostali, že nemají ale vůbec, ale ani trochu stud, že jim tohle chybí. A my, kteří jsme sem dneska přišli, co tady vlastně děláme? No, je to strašně jednoduchý. My jsme tady proto, protože se musíme stydět za ně, kteří jsou tam uvnitř. My tady venku se stydíme za ty, kteří se stydět neumějí. To je vše. Demokracie rozkvétá, byť s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Demokracie zavládla, zpívá nám Gott i Walda. Smaštíme soju bez sádla, u strejny McDonalda. Král Václav jedna parta je, se šmelinářským šmejdem. Pod střechou